Tome, máme tady pro nás ESVU a potom tvoje oblíbence Team Brood. Tak co na to říkáš? No, Brood budou doufat, že rozhodneš nějakou jazdu na poslední chvíli, protože ty playoffy si určitě chtěli urvat a zrovna ESVU není ten nejlehčí soupeř. Nemá jump? Tady to chyba něco zaplatit? Tady. Co děláme? Je to Nautiluse, ty jsi tady zapomněl. Chceme asi aspoň. Zafelosko. Aha. Nevadí, můžeme i ten droid to detektovat. Já jsem si potřeba spravit náladu. Orn nemá nič, on je useless. Úmyslový. Pomalu. Tady nemáme fighty. Tady nemůžu, ne? Hit. Jo, vyfightíme. Vyfightíme, to vyhrám. Tak já si vyčesím. Mám být, mám stun. Můžem dál. Tak jako jde to nemáčko. Na syndru. Já jsem ok, tak nepoje. Ten je strašně low. Tém nový hell? Toto vyhráváme. Nic za dva? Já jsem ustal. Ok, dá jsem ustan, pohleda. Ok, jaká s tím Heralda? Ok, mančuníme toho draka. Tady nenechám projít. A klidně engageuj, tak ne? Ej, dávej TP. Pojď společně k ním. Jo, rejte společně, no. Já koukám to Eka. Chazí. Pojďme za ně. Ty vlastně nepřijáš na pojď, ale. Jsem tady? Ok, go, můžeme ten mít. Takhle, tak můžeme actually, by the way, pojďme tady. Je tady blue, okay, beru. No, Nautilus cannot be dead, asfak. Podle mojich výpočtů. Ty tam dva, jo? No, však je dead. Jsem tady sám už. Ty seš god, Wondro. A já myslím, že to máme to. Kazik se vidíme, máme to. Můžeme panit tady. Tak to se stalo. Potřebuji jít. Okay. Koukám se nebo dát. Když tam pojdem. Okay. Chazí za náma. Echo ult, Echo nemá Help. To by mohli zabít. Franko, to se naře. I got hero, pojď. Já beru mid. On dal zonu. Mid. To je to dva. Ok, ten. Takže bych dal ulti do jejich fontany, dá se? Dá se, dobré, tak čekajte ještě. Alright, I'm going. Tak ale to nezabijem nič asi. Ale já jdu zabít, ale. Dobre, mám ho. Ještě chci tohle. Ne. Místu? Tohle. Tohle může.